Zdar všichni, dnes tady pro vás mám takový menší srovnání dvou naušnicových sluchátek, které jsou v poslední době velice populární. V první řadě tady máme druhou iteraci od Huawei, jsou to Huawei FreeClip 2 a potom tady máme Sony LinkBuds jedničky, jejich úplně nový sluchátka, první dítko tady z tohohle odvětví naušnicového a já musím říct, že jsou podařený, ty Soňáky. Jsou podařený, ale je tam pár kompromisů, který mi prostě nedají spát a který ve finále zapříčinují to, že vám je nemůžu doporučit, nebo takhle. Můžu vám je doporučit, jsou dobrý, hrajou skvěle, dobře se nosej a tak dál, nicméně nejsou tak dobrý, jako tady ty Huawei. Skutečně tohle jsou za mě nejlepší naušnicový sluchátka, prostě peak final form, teď jak by to mělo vypadat a teď jak prostě si myslím, že by to mělo být a od Huawei by se měly ostatní značky učit, protože tohle je fantastický a tohle je skvělý. Asi tak bych to nejlíp pojmenoval. Dáme si nějaký to srovnání, začal bych samotnýma sluchátkama. Všichni víte asi, jak vypadají v dnešní době už naušnice. Máte na konci fazolku, která má v sobě baterku, potom následuje mostík, který je dotykový, takže klik, dvojklik a tak přepínáte hudbu, upravujete hlasitost a na konci máte takovouhle kuličku, ve které jsou právě měniče a ze který to hraje. Tady pro mě nastává první problém, protože když se na ty dvoje sluchátka podíváte, tak ty Sony jsou přece jenom o trošku větší. Jsou takový macatější, jako kdybych já najednou přibral dalších 10 kg, tak ještě se víc nafouknu, ještě než jsem a je to na nich vidět. Ty Huawei mají tenkej, prostě trubičkovej ten mostík, dobrou kuličku, která je prostě akorát teď, že vám padne do toho ucha a ta fazolka je plochá a ještě je lehce zaoblená, takže se vám krásně přitiskne za to ucho a prakticky o tom nevíte. Kdežto u toho Sony, tak to, odkud to hraje, není to úplně tak kulatý. Když se kouknete, je to spíš takový váleček trošku s půlkama kuliček na konci. Jestli mi rozumíte, teď jsem se to trošku zamotal, ale chápete, co chci říct. Prostě není to klasická koule, je to jak válec a na konci je zaoblený. Dobrý, chápeme se. A co se týče té fazolky, ve kterých jsou komponenty, tak je obrovská. Jako, fakticky je velká, když si to nasadíte za to ucho, tak o tom víte. Navíc ten mostík, jak je plochej, tak je takovej lehce neforemnej, blbějc se to otáčí takhle do strany, formuje za to ucho, čili po pár hodinách o nich zkrátka víte. Já neříkám, že to musí nutně vadit, ale víte, že tam jsou. Kdežto u těch Huawei, když si to nasadíte, tak měl jsem je celý den od rána, kdy jsem vedl dítě do školky, potom jsem venčil psa, jel MHDčkem do práce, tady jsem psal a když jsem zrovna nic neposlouchal, tak jsem je stále měl nasazený, protože jsem si to chtěl vyzkoušet, jestli to s nimi zvládnu celý den. Bez problémů. Úplně bez problémů. Takže ten design za mě hraje obrovskou roli a bohužel, nebo bohu dík tady, protože jsem fanoušek Huawei v tomto ohledu, tak Huawei jednoznačně vede. Kde potom nevede, nebo vede napůl, je krabička, která u Sony, co designově, tak je nádherná. Vypadá to jak malej marshmallow, nejhezčí krabička, kterou jsem u sluchátek viděl za poslední dobu, je fakt krásná. Naproti tomu Huawei ji má sice stejně velkou, ale když to otočíte, tak podstatně placatější. A to pro mě hraje v kapse u kalhot obrovskou roli. Tohle to se zkrátka pohodlnějc nosí. Další věc, která mi potom nedala spát a která si myslím, že vzhledem k cenovce, kterou ty sluchátka oboje stojí, což je 5000 korun, tak která tady měla být, tak je bezdrátový nabíjení. Huawei ho má, to bezdrátový nabíjení, Sony nemá z nějakého důvodu, což mi šíleně vadí, protože nechci to strkat do kabelu, nechci další věc na kabelu, chci prostě mít bezdrátovou nabíječku doma, kam dávám telefon, chci tam plesnout ty sluchátka, nechat je nabíjet, nestarat se o to, ráno si je zase, když půjdu do práce, vzít. Takže tohleto mi trošku vadilo, a to mě tak trošku iritovalo, nicméně je tady rychlo nabíjení a i kdybyste ty Soňáky měli ráno vybitý, stačí vám 5 minut a máte tam, nevím, 2,5 hodiny poslechu, takže to je super. A my se posuneme dál, posuneme se na, dáme si spojení na signálu nebo zvuk.
Asi vás budu napínat trošku, dáme si spojení na signálu. Jsou to bluetoothové sluchátka, o tom asi žádná. Máte tady multipoint připojení, takže můžete to připojit k více zařízením. Můžete poslouchat na počítači hudbu, s tím, že když vám někdo bude volat na telefon, kde je taky budete mít připojený, tak prostě to vezmete a nemusíte nic nikde přepínat nebo si je sundavat. Je to super. Ale problém je, že soňáky vypadávaly. Ne úplně brutálně často, ale tak 2krát do týdne mi prostě začaly chrastit, a to v oblasti, kde by chrastit neměli. Jo? Neříkám, že to bylo náměstí, nebo nějaký rušný přestup metra, nebo kanceláře, ale byl to les, byla to louka, bylo to prostě na sídlišti, na parkovišti. Najednou to začalo poprastrávat. Není to ideální, ale myslím si, že to je věc, kterou vyřeší nějaký softwarový update. Říkám to i v recenzi, která teď možná už je, nebo bude na Alzatechu. Myslím si, že by to softwarově nějaký update úplně jednoduše vyřešil. Tady za mě Huawei taky vede a dostáváme se k tomu nejdůležitějšímu. Zvuk. Tady je to hodně vyrovnaný, až bych řekl prakticky stejný. Oboje ty sluchátka hrajou fantasticky. Na to, že jsou to náušnice a na to, že tady od Sony je to první pokus, tak je to velice dobrý. Což znamená, že máme super středy, výborný výšky, vokály, pokud třeba doopravdy chcete čistěji slyšet, co zpěvák zpívá, tak tohle je na otevřený sluchátka pecka na náušnice v obou případech. A úplně nejideálnější je to na podcasty. Slyšíte to velice dobře a zřetelně, jako kdyby si někdo s váma povídal. Potom tady máme basy, které jsou v obou případech on the spot, prostě perfektní, nepodkopávají tu hudbu, nepřehlušují ji, jsou prostě do toho skvěle integrovaný, ale tady u toho mi přijdou, u těch Huawei mi přijdou, že jsou o krvítek lepší. Je to asi, jako kdybych dal 1 s hvězdičkou, tady 1 mínus. Není to tak hrozný, stále je to velice dobrý, ale tady mi prostě ty basy přijdou o trošku lepší. Na druhou stranu, kde Sony má navrch, tak je softwarová podpora nebo podpora aplikace, protože si můžete zapnout DSEE, to znamená Digital Sound Enhancement Engine, jestli to říkám správně, doufám, že tady, když tak tady bude infografika, abych se opravil. A to má za následek to, že blbě namástrované skladby to upravuje tak, aby zněly líp, aby zněly dobře. A je to tady znát, je to hodně znát. Huawei nic takového nemá, takže pokud si přehráváte nějaký starý písničky, který prostě zní blbě, tak budou znít blbě. To se s tím nic tady u Huawei nevyřeší. Kdežto u Sony budou znít líp. Neříkám, že perfektně, neříkám, že budou znít, jako kdyby byly namástrovaný tenhle rok od, nevím, Grammy zvukaře, plácnu, ale z něj sakra dobře. Co se týče ANCčka, to tady samozřejmě žádný není, protože jsou to otevřený sluchátka a kupujete si je z toho důvodu, abyste to okolí slyšeli, ale je tady její pasivnější odhlučnění. Když si je dáte do toho ucha, tak jak vám to levituje nad tím kanálkem a blástuje vám tu hudbu do něj, tak daří se celkem, pokud si zvýšíte hlasitost, ne na maximum, ale zvýšíte třeba na 80%, tak se podaří to okolí dost utlumit. Jo? A někdy je to potřeba, někdy ne. Když jsem v MHDčku, kde to rachodí, tak to zvýším a slyším ho mnohem míň. Na druhou stranu, když jsem třeba doma nebo tady ve studiu, tak to právě trošku slumím, aby mi to hrálo jako takový soundtrack do toho ucha, ale stále jsem slyšel to okolí. Takže z tohle hlediska je to dobrý, ale když si vezmu ty sluchátka jako celek, po tom, co jsme si teď probrali, tak musím říct, ty Huawei prostě vedou, jsou líp zkonstruovaný, výdrž na baterku neřeším, to mají stejnou, že jo, jsem říkal, ale jsou líp zkonstruovaný, jsou pohodlnější, ta krabička je menší, i ty sluchátka samotný jsou menší a mají o trošičku lepší basy. Kdyby ty soňáky stály na úvod, protože to je jejich první dítko 3,5 nebo 4 litry, tak bych byl asi na vážkách a řekl bych vám, že asi si zaplaťte míň, dostanete něco od trošičku horšího, ale pokud jste na nějakém budgetu, tak by se vám tohleto asi vyplatilo víc. Každopádně v tom případě, že stojí stejně ty sluchátka, tak Huawei vede na plný čáře. Asi jsem možná zaujatý, nevím, ale rozhodně za tu dobu, co mám pár těch náušnicových sluchátek naposlouchaný, tak Huawei je pro mě to nejlepší, co jsem tady z tohohle segmentu slyšel.
Teď mi ještě napadla jedna vsuvka, na kterou jsem trošku zapomněl, a to je pro lidi, kteří doopravdy se sluchátkama pracují a velice často volají. Tak v tomto případě, pokud často voláte a zároveň chcete poslouchat hudbu v tom kanclu, tak jděte do těch Sony oproti Huawei, protože Sony má naprosto skvělý zvuk, kdy mikrofony, které v těch sluchátkách jsou, tak odfiltrovávají vlastně ty okolní ruchy, když vy mluvíte okolo vás, potlačují je a vás vylepšují ten hlas. Takže jste slyšet čistějc, zřetelnějc, mnohem líp. To u Huawei úplně tak není, jste slyšet jako velice dobře, ale tady jste slyšet skutečně perfektně. Tím bychom za sebou tedy měli velkou bitvu náušnic Huawei versus Sony, nebo takhle, Huawei versus Sony, ať jsou vidět ty loga pěkně. Porovnání ode mě máte, doporučení taky máte, pro i proti rozhodně máte. Já si myslím, že tady není o čem. Pokud nelpíte na hovorech, jako perfektně dobrých, na kterých závisí doopravdy nějaký biznis nebo já nevím, cokoliv, vztah, tak jděte do toho Huawei. Znovu opakuji, z něj o trošičku líp na těch basách, jsou pohodlnější, jsou menší, zkrátka nevypadávají na signálu, jsou prostě za mě jednoznačně takřka perfektní. Tak jo, to je za dnešek všechno, díky za sledování, pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, zvoneček a tak dál a uvidíme se někdy příště. A nechte klidně komentář, odpovím, pomůžu, doporučím. Čus.